Teď to filmuju, ale to je dost větlý, no. To není moc vidět. Víš, co dělá na tom sluníčku? No, tak tebe je krásně vidět, Láďo. Tebe... No já to hrazně, no. Jsem znechucená tím, jak lidi jako... Když si spěchá, nebo já nevím, no. Kdyby tam nebyli ty lidi, no tak plech, no, ale že on je tam zaklíněný a ten leží tady. Je, no, ale oba dva jsou raněni, ten jeden je, nevím. Má něco tady, kurci drží. No, a ten, co sedí, taky je raněný. On je zaklíněný tam se leží. Úplně. Když já si vzpomenu na Tomáša, ten byl taky zaklíněný, a nemálo. Hodinu to trvalo, no, hodinu to trvalo, než ho vyprostili z toho sloupu. Jo. No, a je to tak.